Takhle v kabině. A my jsme včera zaspali trochu ten začátek a inkasovali jsme ty dva první góly, který nám nevtídali nějak. Dneska jsme nastoupili úplně jinak a pomohl nám ten první vtídalený gól. Pomohl nám se s nějakým sebevědomím a s obrázkem té hry, tak myslím si, že jsme navázali na to, jak jsme ten včerejší zápas ve druhé třetině rozehráli a dokončili. Sebevědomí určitě pomohla i ta první využitá přesilovka série, že jo? Určitě, no, tak pořád se o tom bavíme, pořád to pracujeme a snažíme se to zlepšovat, tak jsme rádi, že na tom pomohl. Tak my těžko se s nimi budeme někdo rvát. Řekneme si na rovinu, že prostě je to vrstný chlap a nás by to akorát uvádělo, že se s ním nějakým způsobem spoutávat a snažit se s ním bojovat. Takže to, co předvádí, ale dělat předvádí. A český dělat se asi ho na tom mají, tak povídat může, jak chce. Když mu nedovolíme se dostat do hlav a budeme se koncentrovat na hru, tak jeho hra proti nám nemá absolutně úspěch. A nepřekvapilo ti, že je to vlastně jako povolený tam jezdit kérovat do brankáře a přitom ani nejít hlavé potom, že? Určitě musí se to povídat rozhodčí. Je to jejich práce, těžko to hodnotit. No. Tak nás by to asi nikoho nenapadlo tam mezi kolegům, ale já nevím sám, jako, co bych vám k tomu řekl, abych to okomentoval. No. Prostě se na to rozhodčí musí dát pozor. Myslím si, že to trošku už vybočuje z té hry. No. Ale taková je jeho a my prostě se na to nesmíme upoutat a koncentrovat se na tu hru naši. Když se koukneš dál, jak to jakoby otočí, když to je 0-2 z vašeho pohledu, když jako nemůže, asi podle mě nejde říct jako po tom dnešku, my musíme hrát líp. Ne, my musíme hrát stejně. Za mě jsme hráli super a jediné, co nás trápilo, je koncovka. Myslím, že jsme tam měli trochu smůly, ale musíme tomu jít znovu naproti a bude nám tam parada, dáme z gólu a český bude se přehrajeme, takže myslím, že jsme nehráli špatně. Jediné, co musíme zdůraznit, tu koncovku. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.